Firma Bastion dělá dva tyhle ty karbonové nožíky v různých tvarech. Lehoučký, nemagnetický. Ta ostrost tam je jakž takž. Nevím, co všechno se s tím dá dělat. Tady jde především o to, že i s tím pouzdrem je to prostě jako pírko lehký. Pak jsou ty, ta nevodivost, nemagnetismus na nedetekci. Na letišti bych už nespoléhal, protože se to zlepšilo hodně, ty způsoby detekce podobných věcí. Takže to bych určitě neriskoval. Jinak na různý specifický použití a nebo čistě pro tu nízkou hmotnost se může, ještě k tomu je vlastně řetízek na krk, což je takhle, no, takový malej a lehký nůž na tom krku vždycky unesete, i když je na kovovým řetízku. Ten jsem zapomněl vytáhnout, ten je v pytličku zatavený.